Zadrž, já vím, že ve spodním rohu obrazovky vidíš ten ošklivý text říkající: toto video obsahuje placenou propagaci. Ale to vůbec neznamená, že máš teďka důvod mě nenávidět, protože já jsem upřímnej, řekl jsem ti to a jako bonus ti ještě řeknu jednu věc. Pokud jsi očekával klasický video z Brawl Stars, tak si na to ještě den, dva počkej, protože bude vycházet úplně normálně, dvakrát do týdne a tohle video je tady skutečně tak jako navíc. Vítám vás u Let's Play ze hry War Alliance, což je hodně, opravdu hodně nová, hodně čerstvá hra, kterou si můžete stáhnout a můžete se stát testrem beta verze. Tahle hra je opravdu hodně podobná Clash Royale. A vím, že Clash Royale u mě mělo obrovský úspěch na kanále nějakou dobu zpátky, tak jsem na tuhle spolupráci kejvnul a řekl jsem si OK, třeba by vás to mohlo zajímat. Pokud vás to zajímat bude, tak je to super, pokud vás to zajímat nebude, tak to nevadí, přeskočte tohle video, pusťte si jiný. Jdeme se vrhnout do dnešního videa. Sám o téhle hře moc nevím a to je právě to, co mě úplně nejvíc baví, protože já jsem si záměrně o téhle hře vůbec nic nehledal, abych si tím začátkem mohl opravdu procházet s čistým štítem, abych nevěděl, co mě tady čeká. Klasicky tutoriál na začátku, klepnutím můžu svého hrdinu pohybovat a teď mám za úkol zničit tyhle věci, co tady na mě lítají, co tady na mě naskakují. Mám na tu věc kliknout, on se k ní přiblíží a v moment, kdy se údajně, no píšou to tady a vypadá to tak, přiblíží k nějaký téhle potvoře zblízka, tak začne automaticky střílet, takže o střílení se to já nestarám, je to taková klikačka pohodová. Teď mám za úkol zničit obě towerky, takže najednou kliknu, on přijde, automaticky to rozstřílí, já se můžu koukat. Jedna hvězda dole, jdeme ještě k druhé towerce. Něco mi říká, že tady ty towerky budou tři a že tahle hra je opravdu hodně inspirovaná Clash Royale. Samozřejmě, pokud byste si tuhle hru chtěli stáhnout, najdete na ní odkaz v popisku tohle videa. A teďka, když se vrátím na začátek, tak se nejspíš vyhýluju. Jo, a teďka nevím, co se stalo, jestli se zahájila nějaká další fáze hry a už to vypadá jak Clash Royale, už jsme u toho. Slovní spojení Clash Royale tady dneska ještě asi zazní hodněkrát. No, přetýkáme elixír, takže položíme nějaký věci. Já vlastně vůbec nevím, co tady co dělá, na to musím postupně ještě přijít. A mým úkolem je teďka ubránit tadyhle ten tank, který mám pocit, že vyjel z té prostřední pozice. Nevím, jestli tam má opravdu být nějaká towerka, nebo jestli to je jenom místo, odkud to na mě všechno nalítává. Každopádně. Vyby to? Zase. Každopádně zběsile jsem klikal a bylo by asi hodně divný, kdybych tady ten tutoriálový boj prohrál. Vidím tady nějaký medaile, vidím tady nějaký goldy, čestku, hvězdy. Tuhle hru jsem teďka zapnul poprvé a už teď jsem si skoro jistý, že vím, jak se v téhle hře pohybovat a jak tahle hra bude fungovat. Schválně mi tady zahlasujte v anketě, hráli jste Clash Royale, protože vím, že teďka mě hrozně moc vás sleduje, hlavně skrz Brawl Stars a nevím, jestli jste hráli taky Clash Royale. Já si myslím, že velká většina z vás jo. Seberu 50 gemů, dám otvírat čestku, která se bude otevírat celou minutu, ale já mám gemy, takže to můžu uspět. Je to bez problému. Z čestky jsem dostal nějaký coiny, nějaký tři trupy, nejspíš obyčejný, a pak nějakou asi rare trupu. Dostal jsem bunker, dostal jsem airstrike, to vypadá, to bude nějaký spell, a pak údajně nějaký karty, které už mám, i když samozřejmě ještě sám nevím, jak se jmenujou. Moc dobře vím, jak se tady pohybovat, nejradši bych ten tutorial úplně přeskočil, protože já si myslím, že s tím opravdu teďka nebudu mít problém. Upgradeneme riflemany, upgradeneme revolver tank, obojí na dvojce. Líbí se mi, jak je ta hra strašně svižná, že to opravdu sviští to, jo. Hned mě to žene do další bitvy, doufám, že už tam budu mít možnost hrát trošku víc jako za sebe, že už mě to tolik nebude tahat ten tutoriál. Ale každopádně je mi jasný, že pokud jste opravdu člověk, co jste nikdy hru tohle z toho typu neviděli, tak potřebujete ten tutoriál, aby vás to něco naučilo. Neměl bych tomu říkat elixir. Neměl bych tomu říkat power. On na mě poslal nějaký fakt hodně velký tank a já upřímně nevím, co s ním mám dělat. Každopádně, bunker bude podle mě nějaký kanon, nějaká tureta. Ten tank se stáhnul? Jo, už chápu, on se jel vyhýlovat. A já mám vlastně tady ještě toho hrdinu, já jsem úplně zapomněl. Mám tady hrdinu, se kterým můžu útočit, ten tank bude nejspíš jeho hrdina. A já ten tank, nebo teda, prdlej, toho svého hrdinu, potom můžu jít i na ten začátek vyhýlovat, což je super. Můj hrdina s tím jeho tankem neměl problém. Ne, zabij ho. Já tady mezi tím vysadím další věci, pustím tam airstrike. A v moment, už to chápu, teď to dává mnohem větší smysl. V moment, kdy zabiju toho jejich hrdinu, budu tomu tak říkat, doufám, že tím nikomu neurazím, je to automaticky vyhraná bitva. Konečně nějaký progres, už se můžu zapsat pod svým jménem, takže dá. Vyšmejdi, který z vás mi tohle to udělal? Tak jinak, s někým? Samozřejmě, že s někým to jde, protože s tvrdým i už si to tam někdo musel dát. Děkuju tomu někomu z vás, kdo mi tohle to provedl. Další čestka, další minuta, další speedupnutí. A další karty a coiny. Tentokrát tam bude něco, neříkám legendárního. Nevím ty rarity.
Se píše tam rarita? Jaká je to rarita? Chopra, dostal jsem Chopra. To je rarita Epic, OK. OK, vůbec nevím, jaký jsou tady rarity třeba. Ale tohle to podle mě bude nějaká legendárka nebo něco. Tyhle ty mají úplně jiný tvar, jo. Tohle to jsou legendárky, protože už na tom tvaru té karty vidíte, že je to něco speciálnějšího. Vezmeme Chopra a vyměním to třeba za tuhle tu paní, ona mě to sice vybízela vyměnit to za bankra, ale ten jsem si tam chtěl nechat, takže jsem si to udělal trošku podle sebe. Zapínáme třetí tutoriálovou bitvu. Old Farm, Training, Kuchka. Ani nemáme klan, takže vezmu hrdinu a rovnou ho pošlu na ten tank, pošlu Chopra na podporu, pošlu tanka. A zjistil jsem, jak opravdu nejrychleji vyhrávat tyhle ty bitvy. Musíte prostě zničit ten tank, který je ve prostřed. Ale mám pocit, že v moment, kdy zase na druhou stranu ten tank zničí mě, tak automaticky prohrávám já. Jo, taková dedukce. Ale samozřejmě tohle je tutoriál, tady se ničeho takového bát nemusím. Takže opět výhra na 3, opět jsem dostal čestku, opět se něco otevřeme a myslím si, že už jsem se přes ten tutoriál konečně prokousal. Odemknul jsem si novýho hrdinu, Ironhide, takže jsem měl skutečně pravdu, protože se tomu říká hrdinové. A teďka teda můžu toho svého současného hrdinu, toho bojovníka nebo co to bylo, vyměnit za tank. Ale jelikož jsem teďka, já vím, že to byl tutoriál, jo, ale co, taková logika. Jelikož jsem s tímhle tím frérkem neměl vůbec problém zničit ten tank, tak si toho týpečka ještě teďka necháme, protože mám takový podezření, že ten týpeček je lepší než ten tank, ale co já vím. Teďka už se samozřejmě čestky budou otvírat 10 minut, aby bylo všechno dražší. OK, furt za jeden game, tak jo, tak si otevřem další čestku. Dostal jsem novou kartu Wasp a dalšího Chopra, nic novýho. Máme tady nějaký mise, který můžeme plnit. Teď jsem si sebral gemy, protože jsem splnil nějakou misi. A opět mě to tady nahání zase do deku. A chce to po mně, abych si přepnul hrdinu. Ale já si ho nechci přepnout. Ne. Já si vezmu tohodle. A mám pocit, že už je konečně po tutoriálu, takže si můžu hrát sám v shopu, vidím nějakou free chestku, jestli to dobře chápu. Goldy, gemy a nějaký kartičky k tomu. Je fakt super prostě zapnout hru poprvé a hned vědět, o čem je, hned se orientovat. Věřím, že je to pro všechny z nás snadnější. V shopu vidím nějakou kartu, kterou si můžu koupit. Mám pocit, že jsem si ji tím odemknul, ale nejsem si jistý, protože nemám přehled o tom, jaký karty vlastním a jaký ne. Každopádně si upgradenu svůj deck. Tohle to stojí 5, to je bez problému. Tohle to stojí taky 5, to je taky bez problému. Tohle to stojí taky 5, to je bez problému. To budou common karty určitě. A tom, co stojí taky 5, takže taky bez problému. Deck je vyupgradený, deck je postavený, dokonce jsem dosáhnul levelu 2. Do misí koukat, ok, můžu, mám tady čestku, tak si teda rovnou otevřeme. Zase jsem dostal novou kartu a teďka si chci opravdu už prosím vychutnat ten normální souboj. Jdeme na to. První souboj je tady, dostal jsem typečka se jménem Black Gun a mám pocit, že tohle to už je skutečně hráč. Vysadil tent, což je v překladu stan, ze kterého vylítávají vojáci. Samozřejmě bych ke každý kartě tady mohl říct to, co si pod tím představuju z Clash Royale, ale nebudu to dělat, protože to už bych byl fakt hodně otravný. Snažím se to nějakým způsobem vyhrát, poslal jsem tam airstrike, mohl jsem zasáhnout i tu towerku. Teď vidím, že jsem udělal chybu. Svýho týpečka musím vyhýlovat, protože má 500 HP, 400 HP, prosím, prosím, neumírej. Vyhýloval se, zůstaň tady, já jsem zapomněl, že tady musím přesouvat ty karty. A on na mě poslal svýho typečka. Proč se nehýluješ, kámo, tak dobře, jdi do toho tanku, zabij ho. Mám pocit, že v moment, kdy ho zabiješ, skončí hra a tě ten tank kdekoliv. Takže, jdi po něm. Ach jo, ne, běž se vyhýlovat, máš 300 HP, to není úplně v pohodě, to opravdu není v pohodě. Poslal airstrike, naštěstí jsem to vyhýloval, jinak by byl už mrtvej. Jakoby je to docela drama, ale myslím si, že teď se mi to povedlo s tím Chopperem. 26 HP, yes! Je úžasný, že to dokážu komentovat, i přesto, že o té hře vím fakt úplně to samý, co vy pomálu. Wow, baví mě to. Baví mě strašně moc to, že můžu využívat zkušenosti z předešlých let. A zároveň je to pro mě i trošku nostalgie. Pak tady samozřejmě jsou friends, je tady leaderboard, očekávám, že tady budou pod tím friends i někde nějaký klany, do kterých se můžete připojit. Myslím si, že není vůbec složitý to pochopit. Pak tady sbíráte nějaký čestky, Victory Loot čest, což znamená, pokud tohle to dobře chápu, tak to představuje jakousi krom čestku. Já to nechci furt přirovnávat, ale pokud teda získám 10 hvězd, tak se mi otevře tahle hodně hezky vypadající čestka. A toho bych chtěl ještě v dnešním videu docílit, takový můj sen trošku. Další bitva je tady, hrajeme proti týpkovi, který se říká Roza 1005, má stejného borečka jako já. Já svýho hrdinu pošlu tady na tuhle lítající divnou loď, každopádně nebyl problém ji zničit. Poslal na mě jakýsi airstrike, já jsem pošlu bunkr,
tak, aby zasahoval i tohohle z toho borca. On teda z toho utekl, pošle meč Chopra a jde mu zabít. Já se s ním vůbec jako tady zdržovat nebudu. Jeho týpeček má dost málo. Okej, jeho týpeček se vyhýloval, jdeme pryč, máš 370 HP, můžeš odtamtať, prosím tě, utíct, máš 250 HP. 219 HP, 180 HP. 730, dobrý. Tuhle se towerku možná sundáme. Popřál mi hodně štěstí, Fred. Děkuju, vážím z toho. Ne, je mi to ve skutečnosti úplně jedno, nesnáším tě, chci tě zničit. On je tak hloupej. Yes! Další Three Crown. Stačilo přemýšlet a stačilo prostě zničit jeho hrdinu. Strašně se mi líbí tady ty pohyby s tím hrdinou, že to není jenom tak, že opravdu tam stojí ty towerky a vy přikládáte karty, ale že si i musíte zároveň hlídat to, aby vám ten hrdina přežil. Je to prostě další aspekt, na který musíte při tom hraní myslet a mně se to hrozně moc líbí. Tenhle styl hry já opravdu uznávám. Ok, tak si stoupně třeba semka, tady nás nedělí žádný most, takže tady máme přímý přístup k frajerkovi. Mám dokonce kartu Heavy Tank, kterou jsem teďka dropnul a zkusíme zničit ten tank jeho. Dal se taky do pohybu, mám tady svůj Heavy Tank a doufám, že to k něčemu bylo. Ne, už se mi to nelíbí, jeho týpek se stáhnul, jeho tank se stáhnul, já se taky stáhnu, protože si vážím svého života. Má tady hodně věcí u sebe, takže použiju Airstrike teďka. Doufám, že to hitnu všechno. Airstrike byl víc než úspěšný, protože tam ještě něco přehodil, to jsem taky hitnul. Jmenuju. A ty uteč úplně, běž se schovat, prosím. Běž pryč, teď se vyhýluj, to je úplně nejlepší, co můžeš udělat. Super, teď se schovej za tuhle towerku. A prosím tě, snaž se přežít. Hej, tak tenhle týpek mě strašně drtí, já vůbec nevím jak na něj. Já mám jednu towerku dole. Bože. Použil Airstrike, já jsem z toho Airstrike perfektně utekl a jeho tank? Ono je tak strašně lehký ty lidi oblafnout. Vy jim necháte towerku. Oni získají ten pocit, že jo, tohle typka teďka úplně brutálně rozdrtím. Ale ve skutečnosti jejich hrdina postupně přichází o životy. A v moment, kdy má ten hrdina už opravdu kritický životní stav, tak ho prostě doděláte. Tyve, tohle miluju, tohle se mi fakt brutálně líbí. A ne, neříkám to jenom proto, že za to dostávám zaplaceno. Já tady v tomhle videu můžu říkat, co chci. A tohle si pamatujte, protože já si nikdy nenechám diktovat od někoho, co mám říkat. Doufám, že je tohle to poslední hra, protože zatím se mi docela daří. Tady Boreček má už trošku víc pohádu, takže očekávám, že už trošku víc ví, co dělá. Každopádně věřím, že to nebude problém, použil riflemany. Já jsem právě zjistil, že ten tank, který jsem poslal, má splash damage, takže vůbec neměl problém se zničením těchto věcí. Pošleme Chopper a pošleme ho, tyjo, ten se nějak rozběh, jeho frajer. Pošleme ho na tohle tanka, položíme svůj tank, položíme riflemany, možná to pomůže jako distract. A svýho frajerka pošleme na jeho frajerka, protože jeho frajerek má už jenom 600 HP, 200 HP, mu to nedochází. Ten týpek právě během 30 vteřin prohrál. Jak říkám, pokud vás tahle se ta hra bude bavit, nebo pokud se vám líbí, tak mi to rozhodně nezapomeňte napsat dolů do komentáře. Pokud se vám na téhle hře něco nelíbí, nebo se vám nelíbí něco na tomhle videu, tak mi to tam dolů taky samozřejmě napište. Já se budu všechno snažit přečíst, protože mě hodně zajímá, co si o tomhle videu myslíte. Taky mě dost zajímá, jestli dokážete být natolik schovývavý a milý, abyste přemořili oči, i když víte, že tohle video je sponzorovaný. A pokud vy budete dobře vycházet s mýma sponzorovanýma videama, já budu dobře vycházet s váma, vy budete dostávat content, který milujete, já se budu mít fajn, budu mít lepší techniku, díky těm penězům, který z těch videí získám. A všichni se budou mít úžasně a přesně takhle to funguje, dámy a pánové. Tak si to prosím zapamatujte a nechovejte se v komentářích jako hovada. Děkuji moc. Jdeme si teda otevřít tu čestku, o který už tady 20 minut mluvím. A z ní jsem dostal nic speciálního. Já jsem neříkám, že jsem tam čekal legendárku, jo, ale třeba nějakou epiku jsem tam opravdu čekal. Ta čestka vypadá tak speciálně a přitom je tak k ničemu. Mám zbytečný gemy navíc, jdem si otevřít ještě tyhle ty česky, protože mě zajímá, jestli z nich nedostanu opravdu něco zajímavého. Dostal jsem nějakou novou kartu. Tohle to taky uspěcháme, 20 gemů není problém, tohle to já mám. Nějaký upgrade dostupný, dostal jsem taky goldy, za který budu moct pak upgradeovat. Dostal jsem mini, což bude, neříkám spell, já vůbec nevím, jak to přirovnat. Prostě další nová karta. A máme opravdu tucet věcí, které teďka můžeme upgradenout, takže já to ještě rychle upgradenu, odklikám. A máme upgrade to. Tohle z dnešního videa všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste to dokoukali. Pokud se vám líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem. Pokud byste si opravdu přáli víc videí z téhle hry, rozhodně mi to nezapomeňte napsat do komentáře. Dejte mi odběr, kupte si můj merch a já se na vás těším zase další videa. Mějte se krásně a ahoj.